Já vás vítám u dalšího dílu kvízu tady u nás na Barrandově, který vás baví. A já se přiznám, že mě baví taky někdy trochu víc než třeba politika, kterou tady moderuju taky. Tak pojďme k dnešnímu kvízu, respektive k dnešním hráčům. To je vlastně taková hra, s kterou většinou si hrajete s námi, protože typujete odpovědi a říkáte si, a tohle jsem přeci věděl, anebo tohle to ten soutěžící měl vědět. A ten uvidím, jak to dopadne dneska. Prvním soutěžícím je Jakub. Já vás zdravím, Jakube, nebo Kubo. Řekněte něco o sobě. Dobrý den, já se jmenuji Kuba a mám teda radši, když se mi říká Kuba. Tak Kubo. Je mi 37 let a přijel jsem k vám z Kladna, takže Kladna. Za rohem to mám. Jo. No tak zase tak úplně za rohem to není. Vážil jste cestu, za kterou já vám děkuju a baví vás? Baví mě většinou jako sport, teda hodně, hodně pasivně. Spíš jako fanoušek, jako buď v televizi nebo na stadionu. A co nejvíc ve sportu? No tak jsem z Kladna, takže hokej. Hokej, samozřejmě. Jasně. Hokej. Já se přiznám, že jsem vášnivý fanoušek televizní cyklistiky, což nikdo nechápe. Já se vydržím koukat 3 hodiny na přenos třeba Tour de France. Tak to mě zrovna úplně nebere. A pan Michal je druhým soutěžícím nebo spoluhráčem nebo hráčem. Tak já jsem Michal a lidé mi většinou říkají Michal, můžou mi říkat Míša a tak podobně, ale já jsem nejradši, když mi říkají Michal. Takže já vám budu říkat Michal. No, tak to bude nejlepší. Já jsem přijel z Prahy, pocházím teda z Prahy a dneska jsem přijel teda z chaty, kde pobývám 2 měsíce a mezi moje záliby patří mnoho koníčků a nemůžu říct, který je největší, mám jich skutečně mnoho a nebudu je prozrazovat, protože si nechci udělat ostudu. Mám závidím 2 měsíce na chatě, víte co, já jsem měl, mám s chalupou spojenýho. Pojdejte. Že si prostě v sobotu odpoledne dojdu ze psem na jedno pivo, se přiznám. To je taková moje pohoda na chalupě, že vemu psa, jdeme na procházku a dáme si tam na zahrádce pivo a nikdo nikam nespěchá. Tak to já chodím na pivo taky do sousední vesnice, psa nemám, takže chodím sám. Možná se nějaký pes takhle připojí, ale já si ho spíš bojím. On se zase bojí mě. Tak uvidíme. Tak třeba se vám dneska obou dvou, Jakubovi, tak Michalovi, hodí některá z výher, kterou si vysoutěžíte. Bez výhry vypadnout nemůžete. To znamená, každý soutěžící u nás něco vyhraje. Něco je hodnotnějšího, něco méně. Pravidla jsou jednoduchá, 20 otázek. Kdo vícekrát dobře odpoví, má více bodů a tím pádem postupuje v žebříčku a případně vyhraje, respektive v žebříčku výher. Ten, kdo má více bodů, vyhraje. Jednoduché. První dvě otázky nejsou ABC, ale budu od vás chtít napsat tu správnou otázku nebo odpověď na papír. Kdy došlo k invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa? Varšavská smlouva byl takový obranný pakt tehdy socialistických států. Aby to nevypadalo, že Rusko někam vpadlo, tak se tomu říkalo Varšavská smlouva, ale stejně všichni dělali to, co Rusové nebo tehdy Sověti udělali. Kdy došlo k invazi do Československa? Přesné datum. Datum přesné. Varšavské smlouvy sovětských vojsk a těch socialistických vojsk do Československa tehdy. Bylo to do Československa Varšavská smlouva. Ani jedna odpověď teda správná není. Vy jste se podle mého názoru přeslechl, proto říkám ano, Varšavská ano, smlouva, nikoliv fašistická. Začala druhá světová válka. 17. srpen 1968 to nebylo, bylo to o 4 dny později, bylo to v roce 68, bylo to v srpnu, ale bylo to 21. srpna. 17. srpna se nestalo nic, co se stalo 17. srpna, ale si udělal obrovskou ostudu. 17. listopadem. Já jsem si to taky spletl úplně. Jaká je chemická značka kyslíku? Kyslík. Jasně, správně, oba dva máte bod. Oxygenium, nebo oxygenium. Ono se říká, dej mi kyslík, jakože dýchej, ale kdyby člověk dýchal jako čistý kyslík, tak by měl nenávratně poškozený plíce, kde se uvádí, že když je to více než 75% kyslíku, tak už máte prostě nenávratně poškozený plíce. Ve vzduchu je nejvíce čeho? Dusíku. 78% správně, uvádí se. Správně, 78% kyslíku jenom okolo 20%.
No dobře, tak teď něco z historie. Jak se jmenuje jeden z nejznámějších chorálů husitské doby, kterému někdy se říká husitská hymna? Za A, Ktož jsou boží bojovníci, za B, Gregoriánský chorál a za C, Svatováclavský chorál. A, B, C, Ktož jsou boží bojovníci. Máte pravdu, A je správně. Ktož jsou boží bojovníci, viděli jste film Žižka? Neviděl. Neviděl jste to? Akorát si vybavuju Aloise Jiráska. Myslím, že o tom psal. Jasně. Ten film Žižka, podívejte, natočil to režisér Jákl. Je to teda na mě, se přiznám, strašně jakoby krvavý. Jo. Jako já jsem četl recenze a docela to jako strhali, ta kritika, protože... Já se přiznám, že když je... Ale neviděl jsem, nemůžu soudit. ...moc krve, tak mi z toho fyzicky je trochu, jako přiznám se, ale ten film je silný, určitě stojí za vidění. Jedním z nejzásadnějších období pro českou literaturu je doba národního obrození. Které z jmen, který teď řeknu, nepatří do doby národního obrození? Za A, Karel Havlíček Borovský, za B, František Ladislav Čelakovský a za C, Bohumil Hrabal. Jasně, co je správně. Takhle. Národní obrození je zhruba od poslední třetiny 18. století, zhruba do poloviny 19. Takže to by v Kersku v slavnosti sněženek zaplakali. Jasně. Tak teďkon... Něco trošku z chemie nebo přírodovědy. Dobře. Kolik množství neuronů máme dané při narození? Dejme si, že neuron je ta taková základní jednotka nervové soustavy. To množství máme dané při narození. Kdy nám začíná to množství klesat? To znamená, kdy ty neurony odumírají, začnou odumírat. Ve věku 20 let, ve věku 40 let, anebo od 60 let, 20, 40, 60. A je správně. Myslím si, že ono. No, jsem někde slyšel, že od 26 už to s člověkem jde zu grunde. No, od 26, nevím, jestli vás už se to týká. No, od té doby teda mám chronicky špatnou náladu. Nemám vlasy se od té doby. My 54, tyhle ty věci radši nekomentujeme. Ani vlasy, ani chronicky. Vlasy zase nahoru. Které zvíře má mozek, dejme tomu, dá se říci, nejpodobnější lidskému? Mozek. Také chování. Za A pes, za B medúza a za C velryba. Já vím, že ta otázka není úplně, možná přírodovědci by nám řekli, prosím vás, takhle to není, jo? Který mozek funguje nejpodobněji lidskému? Za A nebo je nejpodobnější pes, medúza, velryba? Tak to vůbec netuším, ale... A to je pravdu, C je správně. Biologové upozorňují, že kytovci, třeba velryby nebo delfíni, se chovají a mají mozek velmi podobné struktury, chovají se podobně, třeba dokáží vychovávat cizí mládě mezi sebou, což mnoho jiných, je to největší savec také, jsou to největší savci podmořští. Medúza se žádný mozek nemá. Já jsem udělal takovou úvahu, co vlastně je nejméně pravděpodobný, co si myslím, že není pravda a vyšlo to, tentokrát to vyšlo. Víte, který je největší obratlovec, který není savcem, protože ty kytovci, delfíni a podobně jsou savci. Víte, který je největší obratlovec, který není savcem? Vybavuje zéva. Žralok. Tak pojďme k českým filmům. Anja Geislerová je jednou z úspěšného sesterského tria. Vzpomenete si na jména jejich sourozenky? Jsou to sestry. Marie a Lenka, Ester a Lela, to je možnost B, Sára a Judit, možnost C. Takže A je Marie a Lenka, za B Ester a Lela a za C Sára a Judit. Tři sestry, jednu víme, že je Anja. Všechny jsou Geislerovy, ale... Jo, to teda nevím. B je správně, je to Ester a Lela. A teď ty nářečí. Vy znáte se trošku v těch nářečích? Vůbec. Valašské. Vždycky kamenem úrazu. Tak dobře. Ale třeba zrovna bude
něco, co budu vědět. Zkusíme to. Nebo správně možnosti. 33,3% šance. To je veliká šance. Utrefíte. Co se člověku přihodí, když se dýmne? Tak nejlogičtější možnost by bylo, že si zakouří třeba cigaretu nebo fajfku, ale tahle ta možnost mezi možnostmi není. A je opije se, za B omdlí a za C bouchne se jako praští se, dýmne. Když se člověk dýmne, tak se za A opije, za B omdlí a za C se prostě praští, bouchne. Za C, bouchne se. Ale helejte, mě se to poučuje, jo, když to jen dopředu. Já bych na tom vyhořel taky. Co je to gebule? Za A kedlubna, za B ruka, za C hlava. Gebule. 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 Za C hlava. Jasně, co je správně. Na konci svý dceři říkám, ty kebulko moje někdy. Když vymyslí něco, čemu se zasměju. A teď je desátá otázka, což je poločas. Jo. Zpěvák a skladatel Marek Ztracený. Asi možná nejúspěšnější český solový zpěvák. Teď. Já úplně nemám rád, ale... Ale vyprodává zimní stadiony jako O2 Arena, vyprodává fotbalový stadiony jako Eden. Lidi ho milujou. On se ale tak nemenuje, on to v občance nemá. Jak se jmenuje? Za A Miroslav Slodičák, za B Karel Horáček a za C Petr Novák. Marek Ztracený. A je správně. Miroslav Slodičák. Jsme v půlce, poločas a výsledky. Ale ty chlapi, je to těsný. Kuba 8, Michal 7. Je to jako těsný. Kuba má ještě teoretickou šanci vyhrát ten mobil, když teď bude bezchybnej. Vy, Michale, o jedno níž, ale stojí za to bojovat. No tak dobře, tak pojďme. U těch pseudonymů, ono je to hrozně častý. Naprostá, ne většina to, jo, ale tak jak to říci. Velká část celorepublikově slavných umělců, zejména zpěváků, se nemenuje tak, jak prostě vystupujou. Existuje slovenský rapper, který ovšem je velmi populární i v Česku. Jmenuje se Patrik Vrbovský a říká si za A Rytmus, za B Marpo a za C Ego. Rytmus, Marpo, Ego. Všichni tři, kteří jsou tam jmenovaní, jsou rapeři. Jo. Jeden je český a dva jsou slovenský. Ale máte pravdu, je to Rytmus. To bylo lehký. Dobře, ale tak Marpo, jak je známý? Taky se no, tak jmenuje. To je Petřina, že jo? Máte pravdu. A Ego zpívá, nevím, jak se jmenuje Ego, ale zpíval to Žijeme len ráz. Jo, si, jasně. Tak, to, si, tak, to si teda nevím, někdy pospěvuju, jo. Nevím, Žijeme len ráz, já si to ale většinou ale nepospěvuju z radosti, ale ze zoufalosti. Tak jo, tak pojďme. Ve které kronice je prvně zmíněna pověst o praotci Čechovi? Praotec Čech. Za A v Dalimilově kronice, za B v Kosmově kronice a za C v Hájkově kronice. Dalimilova kronika je nejstarší veršovaná česká kronika. Kosmova kronika je vůbec nejstarší dochovaná kronika. A nebo Hájkova kronika. A, B, C. Dalimilova, Kosmova, Hájkova. Je to v Kosmově kronice. Praotec Čech, B je správně. No tak jo, jak se jmenovala vůdkyně vzbouřených žen v pověsti Dívčí válka? Kuba, Michal. Za A Šárka, za B Libuše a za C Vlasta. Dívčí válka, vůdkyně vzbouřených žen. Šárka, Libuše nebo Vlasta? A není správně. Byla to Vlasta, vůdkyně vzbouřených žen v Dívčí válce. Znáte žokeje Váňu, slavného českého? Znám. Žokeje. Já se přiznám, já koně miluju, jo. A přiznám se, že ty překážkové dostihy úplně nemusím, protože mě těch koní strašně líto, jo. Díváte se na Pardubickou? Párkrát. To...
Jste říkal, že máte rád sport. No zrovna to mi jako sport nepřijde, no, až vidím ty koně v kotrmelcích. Jako to. Já se občas podívám, já se jmenuji Sedlák, takže to je přímo mou povinností, abych se na nějaký dostíhy díval. Já vždycky říkám, že bez koně a bez včel bychom nebyli nic. Jo? Všechny dopravní věci, ať už to byl stavební materiál, a tak před vynálezem teda parních strojů a aut a nákladňáku odtahali koně a teď je hná do těch příkopů. No dobře, ale žokej Váňa se stal českou jako celebritou sportovní. Několikrát vyhrál tu pardubickou překážkový dostih v Pardubicích. A jak se nejmenoval jeho kůň? Nejmenoval za A Železník, za B Tiumen, nebo Tiumen, a za C Amand Gris. Jak se nejmenoval kůň žokeje Váni? Nejmenoval Železník, Tiumen, Amand Gris. Máte pravdu, co je správně. Železníky Tiumen byly koně, které vyhrály s žokejem Váňou velkou pardubickou. Tak pojďme teď k chemii. Ropa. Mimochodem víte, z kterého jazyka pochází slovo ropa? To určitě nebude ze španělštiny, protože v španělštině ropa znamená svatební šaty, myslím, nebo šaty. Umíte španělsky? Uměl jsem, ale už jsem to zapomněl. Když jste říkal něco podobného ze španělštiny, rape je ryba. Ne ryba, ale jeden druh ryby. Ale ropa ze španělštiny není, to máte pravdu. Z kterého jazyka? To by mohlo být od nás klidně, jako z českého jazyka. To je tak blbej název, že by to mohlo být od nás. Je to z polštiny, jo. Ropa je polsky hnis. Co je to ropa? Je to směs, sloučenina nebo prvek? Směs, sloučenina nebo prvek? Je to směs uhlovodíků. Sloučenina to vyloženě není. Je to směs uhlovodíků a je správně. Z vašeho pohledu je to obnovitelný zdroj nebo neobnovitelný zdroj energie, ropa? Netuším. Nevíme. To je zvláštní, ono se považuje... Nejsem ekolog, nechci se pouštět do nějakých takových úvah. Jako... Ne, to je jenom taková zajímavost. Ono se považuje ropa za neobnovitelný zdroj, že jakmile jednou vyčerpáme, už prostě není a už jí víc prostě nebude. Proto se omezuje spotřeba ropných produktů, protože ropa jednoho dne dojde, ale ona vlastně vzniká furt, akorát je to z těch mikroorganismů a tak... Akorát je to v horizontu milionů let, jo. Takže trvá to trošku díl. Tak. Takže je to v podstatě jako obnovitelný zdroj, akorát z pohledu lidského života. Akorát si počkáme, respektive my už ne. Přesně tak. Který z následujících prvků tvoří hmotnostně více než 5% zemské kůry? 5% zemské kůry. Za A je to hliník, za B je to titan a za C je to stříbro. Více než 5% zemské kůry. Všechny ty tři prvky jsou obsaženy v zemské kůře. A je to hliník. Je to A je správně, je to hliník. Zemská kůra obsahuje zhruba 8% hliníku. Chodem, víte, který prvek je tam nejvíce zastoupen? Křemík. Křemík je druhý nejvíce zastoupen. Uhlík. Kyslík. Křemík je zhruba 20, mně se to odpovídá, ale máte pravdu, křemík je strašně vysoko, zhruba 27% zemské kůry je tvořeno. Nějak ve škole učili nife, sima. Křemík. Tak pojďme k těm nářečím zase. Je-li něco včilšek, je to za A aktuální, jako právě teď, včilšek, nebo je to špinavý, nebo za C je to veselý. Včilšek. A je správně. Ano, správně. Včil znamená ne teď. Přesně tak. Když někdo, omlouvám se, teď už hrnu ty otázky, protože náš čas jako běží. Když někdo papuluje, co se děje? Za A spese jako jídle, za B nadává a za C
vychloubá se, když někdo papuluje, spe se jídlem, nadává, anebo vychloubá se? To by mohly být všechny tři možnosti. Já zkusím. Z nářečíce je správně, že se vychloubá. Teď, do jaké hloubky, a teď je to teda typovačka, už nemáme ABC, poslední dvě otázky. Kdybyste byli experti na potápění, tak to budete vědět přesně. Ale bude se počítat ta odpověď, která bude nejblíže té správné odpovědi. Do jaké hloubky se dokázal na jeden nádech a bez neoprénu potopit český potápěč, nebo chcete-li freediver David Wenzel? Jedná se dokonce o světový rekord. A teď nejpřesnější odpověď vyhrává. Kolik to tak mohlo být? Na jeden. Nahoře se nadechnete a teď se prostě potopíte za pomocí závaží pod vodu. Kuba je blíže, protože ta odpověď je 52 metrů. 52 metrů. Se potopil David Wenzel na jeden zátah nebo na jedno nadýchnutí pod vodu. Mimochodem, když by se nadýchl třeba z vzduchové lahve v hloubce 50 metrů, které by mu samozřejmě se roztrhly plíce, ale tím, že se nadýchne nahoře, tak se mu ty plíce a vzduch tím tlakem té vody sníží a vyplave vlastně ve stejném objemu ten vzduch. Proto se to, protože jinak by to bylo velmi nebezpečné. Právě, no. A teď je otázka, která už v jednom z dílů padla, takže předpokládám, jestli se díváte. Já nemám doma televizi, takže já se nekoukám. Kdo je autorem díla Prima sezóna? Který je český spisovatel? Je to český spisovatel. To dílo není příliš staré, ale počítá se v desítkách let, takže to nejsou stovky let. Prima sezóna. Mančura není, je to Josef Škvorecký. Nevadí. Tak teď máme za sebou 20 otázek. Michal, to vypadá tak jako nešťastně, tak jako zkroušeně. No, já jsem si utrhnul ostudu hnedka u té první otázky, protože já jsem to neposlouchal a já jsem se jí opravdu obával. jako nervozita. Ano, nervozita. Já nemám rád tyhle ty společenské politické otázky a vždycky tam něco vynechám nebo... Takový. Ale mrzet vás to nemusí, jako já to chápu, není, nejste první ani poslední. Varšavská smlouva samozřejmě, srpen. Který, znáte takový to okno ve škole? No. Já jsem to mýval na vysoké škole, okno, kdy najednou se vám všechno z té nervozity před zkoušejícím vykouří z hlavy. A jako nepotřebujete, tak zrovna to tak jako... Tak okno se samozřejmě může stát úplně každému, zvlášť když jste jako pod tlakem, což televizní obrazovka je. Ale Michale, vás to nemusí mrzet, protože jste vyhrál, máte 13 správných odpovědí. Což vám gratuluju. Kuba, těsně, jak by to se to řeklo tou hokejovou terminologií, že vám chyběl kousek toho štěstíčka? No jasně, to je zase spíš fotbal, ale ten druhý poločas prostě mi úplně nevyšel. 12 správných odpovědí, nevadí. Ale. Máte někoho, koho byste mohli obdarovat krásnou věcí, která je spíše pro ženy, přítelkyni, partnerku, maminku, sestru? Jo, někdo se najde, někdo. Protože oba dva vyhráváte, ta cena je v hodnotě skoro 3000, ale je to set krému na obličej od značky Mille Agathe, což je dámami velmi vyhledávaná věc. Na našem e-shopu docela drahá. A oba dva ji vyhráváte. To je uchovacující. Tak to bude dobrý dárek. Nemám nikoho, koho bych tím obdaroval, protože máma mi minulý rok zemřela, o kterou jsem se staral 10-15 let a partnerku zatím nemám. Tak třeba a žiju sám na chatě. To jsme si o té chatě říkali, samozřejmě. Že tam se můžu nakrémovat, bude slunce, jestli tam je nějaký opalovací krém. A nebo v okolí je sličná slečna,
kterou můžete pozvat na kávu a pak po druhé, třetí kávě ji třeba obdarovat, ale nechci vám samozřejmě radit tohle. Já nejsem moc iniciativní, to musí ta druhá strana. To je moje velká chyba. Ale jo, tak krémy se určitě hodí. No. Tak jo, moc vám děkuji za to, že jste přišli, pánové. Taky díky. A vám, vážení diváci, děkuji za to, že jste se dívali. Kuba i Michal byli šikovní a vyhráli cenu, která je spíše pro ženy. Možná stačilo být trochu pomalejší nebo trochu rychlejší ve smyslu toho. No ale svým partnerkám předpokládám, anebo potenciálním partnerkám, udělají radost. Já vám děkuji za to, že jste se dívali a přihlašte se. Přes sociální sítě, mailem, telefonem, jak budete chtít. My budeme rádi.